Life to the living. Death to the dead. We have sworn to protect the living from the lingering dead. Keep the incarnate and the invisible separate. To bring peace on errant souls. Once their grip on this world is broken. Life to the living. Death to the dead. Life to the living. Death to the dead. Life to the living. Death to the dead. Honoring my oath. Or sacrificing the living to bring me back. I'm not sure I can do this. Honor your oath or bring me back. But don't leave me like this. Dámy a pánové, vítám vás u další epizody ke hře Banishers a aktuálně jsme na cestě za Kate Newsmithovou a jdeme se jí zeptat na Deboru, odkud se vlastně znají, protože na konci minulé epizody jsme odhalili nějaký zajímavý dopis. Počkej, tady to nejprve vyčořím. Dobrý den. No, nazdar děvče, dlouho jsme se neviděli. Is anyone alive? No news yet on that front. Then I'll ask you to keep looking. OK. Hele, potřebuji vaši pomoc. I'm trying to track someone down, and I was hoping you could help me. I doubt I'll be much use, but I'll help you if I can. So, I found your name in an old letter. It was addressed to someone by the name of Grace. It was written by Deborah Comenius. You're tenacious. I'll give you that. But must you push so? Deborah Nemusíš tak wrote tlačit of na a pilu. cabin in the woods. Could this Grace person have found it? I don't know. It was all a very long time ago. I had forgotten her. Did Grace ask you for help? No. Grace Pennington vanished. No one ever saw her again. Grace Pennington? As in Captain Saul Pennington? No, hele, něco na tom bude. Pennington měl dceru. Pennington had a daughter, and you knew her. I knew her, but not well. Deborah had her in the school and spoke of her from time to time. Shy as a porcupine and twice as prickly, as I recall. Deborah wrote the letter in February 1688. When did Grace disappear? Months later, Pennington accused Deborah of being a witch. In my recollection, that moment overshadows all others. OK. Jak vypadala? What did Grace look like? I remember her thin and boyish, encumbered by dresses she hated to wear. That sounds like Seeker. Does the name Seeker... To si děláš srandu. It sounds less a name than a calling, but neither mean anything to me. We done? One more question. Did the school teacher keep a cabin in the woods? Deborah spent much time walking the woods, trying to understand New Eden, she said. Now that you mention it, I remember a snowstorm. She spent 3 days in a hut not far from here. Southeast, across the drawbridge, along the path towards the mine. If it's still there. OK, kouknem tam. Goodbye to you for now, Kate. Jako mohli jsme si jí říct o prachy ještě, ale no, dobře. Hele, jdeme ještě se tady zeptat kousíček, jestli nám oni taky něco řeknou. I still don't understand why the ritual failed. Let's just find the hut. Počkej. A já jdu asi nějak blbě. Takže Pennington měl dceru a ta dcera je vlastně hledačka. To je ta cápečka, co nás vytáhla vlastně z moře. A je to mage, takže, nebo čarodejnice tady v tom případě. Takže to je docela zajímavý. On, který upaloval čarodejnice. Tak, hele, 120 metrů, to snad nebude dlouhý. Počkej, mám vůbec nabito? Mám, dobré. Špajtík. Pohodička, přebíjíme.
Tak tohle to funguje tak krásně, asi nemůžu pomoct. Wow. Já použiju takhle, pojď. Vyklepeme. Křách, boom. Ježiš, tohle to je parádička. Au, vole, zase opatrně. Teď by mělo fungovat. Jo, já to nemám nabitý. Nevadí. Ale teď už jo. Boží. Tyhle, to je taková rána. Ha. Nice. Máme. Tak, něco málo potěžíme. Já bych měl prodat všechno to stříbro, protože ho nepotřebuju, ale... Jo, tohle to nejde. Fajn. Cestou nějaký fajtíček je vždycky příjemná záležitost. The hut may be near. Jo, počkej. Ukaž mi symboly. OK, to vypadá jako šipka sem. Aha, vypadá to jako šipka. Asi to šipka bude. I sense magic. Could Seeker be here? Jo. Ah, Sakra. I can see just fine. To vypadá, že ten smrádek jde tady odsud, takže kouknem. Yes. Tohle to je fajn, ono se to dá dobře najít, protože ono to ukazuje takový pruhy, že jo. OK. Nabí. Ne, on je boostnul. Nice. A tebe vyklepem. Tak, já jsem nechtěl. Tak pojď. Snap out of it. I'm right here, you know. Jo, teď jsem tě požádal o pomoc. Dobré, tady bychom to měli, tam je taky nějaká cestička, ale tady máme tu chatku. Jdem tam čouhnout. Počkej, tam musíme jako vrchem, nebo? Kamaráde, tady jich je. Naštěstí oni jdou docela už dobře dolů, nebo respektive máme dobrý level, takže to docela funguje. Tak, můžu tady dolů? Můžu. Jenom bedínka? No, aspoň něco. Jo, hele. Jako čekal jsem, že tady bude něco trošku víc, no, ale... Asi ne. Tak, sebereme to. Já mrknu v rychlosti na mapku, protože... Jako musí tady někde být. Ještě kouknem tady nahoru, jestli tam nepovede cesta. Najdi chatu v lese. No. This can't be a coincidence. Could Grace be Seeker? OK, já jsem jenom dole zahlíd nějakou cestu. Aha, tady fialky jsou taky, nebo co to je? Seeker hasn't been here for a long time. OK, tak tady ty chajdy jsem si nevšiml. Jdeme dovnitř, uvidíme. Anyone home? Hrubě nakreslená mapa starého tábora lovců v temném lese. Něco, co vypadá jako malá chata daleko v lese, bylo zakroužkováno. OK. Vezmu si. Focus on the matter at hand, Red. I am. To je sakra dlouhý dopis, to je jenom náčrtek dopisu. OK, klidně si to přečtěte, stopněte. Quite the fall from grace.
That's not funny, and neither is this. Aye, fair enough. Šmáraný rukopis. A velikost stínů se nachází nejen v magii, ale i ve světě mimo ní. Díky této dosud netušené síle se temnota stává spojencem, ochranou rukou, která nás kolébá a chrání. Umožňuje dokonalou iluzi netrénovanému oku. Temnota mě obklopuje, chrání mou iluzi před světem. Oklame smysly, oslepí mé nepřátelé a umožní mi žít za oponou alternativní reality. Anotace z hledání. Nevím, co je. Nechápu. Téměř jsem uspěl. Rituál disimilace není dostatečně dokonalý, ale musím ho dokázat zdokonalit po svém. Není divu, že pochází z knihy o démonologii. Vždycky byli příliš úzkoprsí na to, aby si rozšířili rozhled. Ale s tímto základem budu schopen vytvořit dokonalé kouzlo iluze. Možná bych mu měl jít poděkovat. Přece jenom hodně riskoval, když tenhle rituál obsal. Možná. Pokud se naše cesty znovu skříží, pak svému poslednímu příteli poděkuji. Další nemodologie. These two schools of magic don't usually see eye to eye. Perhaps Lammy could help us with the spell. Aha, Lamy. Tak nějak mě trošičku napad. Co máme tady? Youngster. They're rags. And they won't help us find her. Aye. OK, jsou to hadry. Tak, ještě to tady zčeknem. OK. Seeker drew this. Now we know she's in the mountains. There's a ritual of dissimulation, and we need the catalyst. The circle powers the door, but I don't know the symbol. I don't know it, but I think Lammy might. We did well to come here. Now we know where she's hiding. Soon we'll be able to use the pond. All we need is the key to the dissimulation spell, and Lammy Haskell will help us with that. Sure. Ano, jistě. Dobře, máme se zeptat Lamyho. Sakra, ten kluk je zaplacený snad do úplně všeho. Zajímavý. Tak uděláme si tady zkratku. Já jsem si popravdě, když jsem tady pobíhal, tak jsem si té chatky vůbec nevšiml. Tak je pravda, že jsem nečuměl nahoru. Tak, jak my to máme daleko? Co tam tak čouháš? Tady jsem byl? Úplně v pohodice. Takže, jak my to máme daleko? No to vypadá, že to bude trošku štreka. Jo. Což není úplně fajn. My máme tady. Láska si najde cestu. A potom, jo, nepovinné tady pokecat s tou Penningtonovou. To bych taky potřeboval. Dobré, hele, viděl bych to tak, že já se přesunu blíž, ať nemusím běžet celou cestu. Ještě menší zastávka tady u kováře, protože my pro ně máme ty hřebíky. Co? Našel jsem tvoje hřebíky. I found you some nails. Good. I would say thank you kindly, but I don't want to. So Super. actually, I will say one last thing. You claim to blame people without question or thought to whose life you're taking. But that, sir, is no way to honor the living. We deserve better. She deserved better. I hope your conscience eats you up at night. No. Super. I'll take my leave. Good. OK, tak jsme s ním pokecali, dostali jsme 600 XPček. Což je zase fajn, to není vůbec špatný, si myslím. A byla to vedlejší aktivitka, no, donést mu hřebíky vlastně. To bylo, dá se říct, já nevím, druhý quest, který jsme tady získali. Že máme tady tomu cápečkovi, nebo respektive jsme
pomstili kováře. A tady tomu cápečkovi jsme měli donést hřebíčky, protože on není úplně kovář, jo. Takže jo, hele, jdeme si rychlo cestování a já bych se posunul... Hej, tady se to nějak divně načetlo. Jo, dobrá. Super. Tady bude Lamy, pokecáme s ním a uvidíme, co nám poví. Ten tak probíhal kolem kovárny, jak jsem si na to všimnul. Tak, Lamy, kde pak tě máme? Ok, já doufám, že Lamy ho povýšit na guvernéra byla dobrá volba. Počkej, rovnou mu to tady lohnem. Nepřítel uvnitř, jo? Nazdar, Lamy. What a pleasant surprise. I was fair and sure that I'd never see you again. Where are you off to? Far away, God willing. Build bridges, say the wise, that people may better understand each other. Build a jetty, say I, so that a ship may come and we can leave. New Eden is a fascinating study for you and I. But for ordinary folk, it is, as I've heard it put, a shithole. Jo, no. Odchod by ti mohl pomoci. Leaving sounds right to me, if these people learn from their mistakes. They repent, Mistress Duarte. A new start elsewhere, away from the place in which they sinned, will do them good. Spoken like a leader. I fear, however, that not everyone shall listen. I fear what shall befall them if they stay behind. OK, hele, poznáváš tu We stránku? found a page ripped from a book. Yeah, do you recognize it? Let me see. Is this from the Trismegistus riddles? Yes, it seems to be. Why would you bring me one mildewed page from an amusing but harmless little book? Why would you fail to disclose that you'd given another ritual to another friend? It was a long time ago. I said after Caleb I'd distribute no more rituals, and that's what I've done. Not done. We know. But we're looking for Grace Pennington now, and we were hoping you'd help us find her. Who? Really, boy? Koho? I'm sorry, Mistress Antea. You said Grace's name, and it is my reflex to protect her. Jo, takhle. Kdy jsi ji naposledy When was the viděl? last time you saw Grace Pennington? It had to be a few days after I brought her the cloaking ritual. When I returned to visit, the hut had disappeared. Which makes sense now that I think of it. That's it? You never again tried to find your best friend, your only friend. Well, you see, some weeks later, the first whispers of witchcraft started to fly about town. I kept my head down, and Grace was better off out of it. I was right. And I'm glad she escaped. Strange to think of her again after so long. OK. Slyšel jsi někdy o hledači? Ever heard of someone named Seeker? Seeker? No. Sounds like a title, like my true pursuer. This Seeker. Is she Grace? Is she alive? Do you know where she is? Tyjo, tak ten nám asi moc nepomůže. We hope she's still alive. We're trying to find out. We think she's hidden herself away behind your dissimulation spell. Then you'll need to unravel it. Shouldn't be too difficult once you're armed with the salient facts. OK, jak funguje rituál? How does the ritual work? It creates illusions so effective that they deceive even the keenest eye.
There are more effective cloaking spells, but the Trismegistus riddles do have a simple elegance. The short version, please. Ending with how we break it. Yes, of course. To achieve that, all you need is the caster's full name and the symbol used to make fast the illusion. Grace Pennington and a triangle pointing downwards. Well then, now all you need is a simple counterspell from the same book and... Oh my. What now? No povídej. I'm afraid I left my copy in the Araloo. In the void. That's just great. Just great. Ježiš, my se tam budeme muset vrátit, ne? Once you've retrieved the book, dispelling Grace's illusion will be like a walk in the park. Comparatively speaking. Na čem teď pracuješ? We overheard you. What are you working on? I, to my horror, am working on a speech. It's terrible. I don't even know where to spíš start. jsou otázky už jakoby k tomu vedlejšímu questíku. Ty na to přijdeš. You're a big boy. You'll figure it out. I appreciate your confidence, though I admit I do not share it. Are things that bad? Tell the truth, I don't rightly know. They don't trust me. They tell me nothing, and when they do, they're probably lying. And without the wards, well, I fear things will get worse before they get better. In fact, they already have. Spectres walk, and we are in need of a banisher, or two. If you can bring people peace, well, I doubt they'll be grateful. But perhaps they should have the strength to believe in a brighter future. Thank you for your help. Díky. Hele, jdeme teda do té prázdnoty. I'm still her friend. I'd be glad to see her again. Once we found her, we'll be glad to tell her. As a community and bychom ji našli, kdyby si nenechal tu individuals. knihu v prázdnotě. To fakt není normální cápeček. Tak, kudy si jde ven? Jo, tady. Dobrá. Kde máme ten vstup do té prázdnoty? On by neměl být daleko, ale obávám se, že to bude... Jasně. U toho mlýna. Dobrá. Takže, portneme se k mlýnu. To bude fofr. Talk to me. Don't hold back. You act as though all is well. As though I had not died. I'm dead. And I'm not all right. I'm not all right at all. But you pretend not to see it. That makes me angry. And it makes me sad. I never wanted that. I know. But it still felt that way. Anto, teď nepruď, teď máme důležitý úkol. Takže Takže rychlo cestování. Jo, mlýn. Čekaj, já ho vždycky označím, já nevím proč, vždycky nedám F, ale kliknu na to normálně. Ale jdeme do prázdnoty. Je strašně moc ukecaná tato epizodka. Furt tady o něčem žbrblaj. Tak, tady by měl být ten výtah, že jo? A mělo by to hned zajet až... Maria. Mám jsem tady žuchl. Dolů, prosím. Já jsem trošku procházel náš ekvip, jestli bych si nevybavil třeba jiný brnění nebo takhle. Ale tady to mi zatím furt přijde jakoby jedno z nejlepších, co máme. Ještě jsem přemýšlel o jednom brnění, který tam je, ale nepřišlo mi úplně tak cool. Jo, tady máme tuhletu stěnu. Otevři, prosím. Super, děkuji ti. Velmi laskavá. Jo, tady. A jo, hele, jenom jeden. Jo, nebo taky ne, ale ten vede...
Počkej, a ten jako vede kam? Hej. Přehlížím tu jo, tamhle je. OK, tak ještě jednou. To je tenhle. A jiný. Ty vole, kam to vede? Nebo to povede někam dolů, že jo? Nevím, asi jsem slepej, ale podle mě to vede někam dolů. Dobrý, na to kašlem. To když tak udělám potom. Dobrý, nabit to máme. Jedeme ještě o patro níž. Najednou jak ty výtahy jezdí rychle. Když jsem jel na nich, tak jeli šnečí rychlostí a teď úplně... Dobře, jo, jede to rychlejc. Dobré. Tak, to si vezmu. Děkuji. Jo, a tady máme ten vstup. To asi nebylo dole. Nevím. Fakt netuším. Dobrý, jdeme dovnitř. Cestování prázdnotou. A půjdeme vyzvednout tu knihu. Super. Jsem tady dobře, že jo? Look, I couldn't talk about it. Couldn't talk about what? You accused me of pretending not to see that you're dead. That's how I feel, Red. You have to accept it. I couldn't face your death. I admit that. Your death left me desolate. I knew in my heart that it should have been me. Then you came back. Hej, co to bylo, jak jsem ti I proběhl? snatched at a chance to undo what'd been done. I don't wish to deny your pain. No. I've just tried to deal with mine. Wow. That's... I hadn't thought of it that way. Přesně, Anteo, viděla si to jenom z jedné strany. Jako čekal jsem, že už tady na nás někdo naběhne a zatím to tady je celkem čistý, jako nestěžuju si úplně. Ty vole, já občas nedržím hubu. Dobrý, aspoň jednoho jsem trefil, nice. Hej, tohleto potřebuji se sekat. Ten je otravnej. I'm still here. Ne. Nice. Au, vole. Šák, vole. Hej. Nabí. Má zase tu svou auru debilní. Ne, snáším. Jsi dead? Dobrý. Přebijeme? Teď jenom jsem dořekl, že na nás nikdo nezautočí. Křach, hove. No. A je dobrý, že ty kombíčka už mám trošku v ruce. Dobrý, hele, tady už je bedínka, vidím, takže už jsme u jeho příbytku. Nebo ne? Jo, je to tady. Tak, kamarádíčku, kde pak to máš?
Jaký provázek. Najdi knihu. No já bych rád, ale... Jako nevidím jí tu nikde. Je takhle. Jo, takhle. This looks like Lami's stuff. Only more scattered. Even with the void shifting, the book Je to should be tady around takový here trošičku somewhere. rozházený. Bereme knížku. Hádánky trysme něcové. Symbol trojúhelníků směřujícího dolů. Tento symbol znamená rovnováhu, jednoduchost, pevnost. Demonologická škola magie tento symbol příliš nepoužívá. Přednost mu dají ty čarodějky, ženy, které si říkají vědmy. Používá se hlavně pro iluze nebo jiná kouzla, které klamou primární smysly. Chcete-li zrušit tento druh kouzla, soustřeďte se na původ kouzla a jménem zaklínače nařiďte, aby bylo kouzlo zrušeno. Určí také, co má kouzlo zrušit a jaký význam má z kouzla uvolnit. OK. Got it. That seemed a little too easy. Jo, je We to have až the moc symbol we easy. need. Let's go back to the mountain and find her hiding place. Tady se nám to maličko porouchalo. Dobrý. Naštěstí si můžeme krásně odskočit, což je fajn. Did you hear that? First things Jo. first, Red. Slyš... Ne. Ach jo. Hele, nejsem si jistý, ale vypadá to, že jsem to asi vykryl. Tak tohle to mě asi trošičku zabolelo. Se vyčilujem, kamarádičku. Tady máš jednu do očička. Druhou do očička. Třetí do očička. Dobře, tak tady tomu bych se docela rád vyhnul. Tohle to je... Au, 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 vole, kde ty ses tady vzal? Ne. Au. Však ho. Tak a pojď. Došlo. Hele, já se pro jistotu healnu, nechci tohleto opakovat. Můžu toho ptáka nějak sestřelit, můžu. Au, vole. Au, vole. Dobré. Pojď. Dobrý, asi jsem se jednomu vyhnul. Druhý bum samozřejmě už ne. Bum. Au, vole. Tak, připínačka. Dobré, tak ty vole, to jsem nečekal popravdě. To celkem zafungovalo, dokonce jsem se vyhnul i všem těm ptákům blbým. Hej, hej, hej. Dobrý. Já jsem spokojen. Ale co to bylo za divnozvuk, tyjo?
Jak kdyby někdo naříkal. Nevím. Dobrý, jdeme odsud. Jdeme odsud. A jdeme najít tu hledačku. Počkej, kde to jsem? Úplně někde jinde. Asi mi to nevadí. Dobrý, ale hned je tady výtah. Jo, ten vede dolů. Jo, to... Dobrý, už se asi chytám. Dobrý, 300 metrů doběhneme. Pomaličku se blížíme k místu, kde by měl být schovaný hledač, ale no jasně zase. Ježíš, to je tady tenhle ten blbec. Tak no víš co, asi to s tebou skoncujeme hodně rychle. Jo, tamhle je další, to se mi nelíbí, okej? Watch your step. Jo, dám, no ty vole, snažím se si dávat pozor, ale moc mi to nejde. Tak to je potřebuji killnout. Tak, proskočíme. Hej. Tady ten je hodně, když oni jsou oba jako docela otravný parkanti. Tady ten uskakuje, tamhle ten střílí na dálku. Tak ty vole. Boom. Já si prvně zbavím tady tohohletoho hnusáka. Boom. Tak zaútoč. No ty vole. Dobrý. Ježišmarja. Základní animace, já to takhle podělám. Tak, děvče. Ona by měla být někde? Někde tady, ne? This is it. Seeker is behind this a wall. jo. Let the veil of unknowing be lifted. Let us see through the eyes of Grace Pennington. No, hezky pěkně. A tohle to jsem nečekal, popravdě. Ceridian? You're surprisingly slow, even for a banisher. You're late. Jo, brzy. Early. At last we find you. Missed me that much, did you? You could have hurried. You always think you have more time, and suddenly you don't. It wasn't in vain. We have come far and learned much. I hope so, but don't think you have it all figured out. You're still banishers, after all. We are indeed, Grace. So, you know. Jsi Penningtonova dcera. I know you're Pennington's daughter. Still, I see the family resemblance. In the end, neither could he. It must have hurt. Does it matter now? The captain is no more, and till the end, so was his daughter. I defied him. I sought forbidden knowledge and stepped beyond the boundaries.
At the end of that most painful of journeys, Grace was dead. And Seeker was born. Yes, it hurt, but it was worth it. I accept it now. I accept it all. Ceridian has left a hollow, and I am called to fill it. I accept. Okay. I am ready for my role in this world. Are you ready for yours? Počkej, ukaž mi nejprve, co prodáváš. Yes. Mám 2 litry. Ty vole, co já to potřebuju? Já potřebuju tady ten elitní nesmysl a myslím si, že 2krát dokonce. Jo. Doufám, že jsem to koupil dobře. The time has come for us to go back to New Eden and face the nightmare. Yes. Balance must be restored. You must face your fate and end the curse. Ceridian said the only way back was through the void. But the pond seems broken. We need your help. Of course you do. We're listening. Remember Ceridian's words. If you were to defeat the nightmare, your hearts must be open to each other. No barriers. Your bond must be strong. Okay. We've never been stronger. This void breach is not like the others. This one leaks. This one sits at the rotten core of the entire region. You must leave whatever still burns in your hearts at the threshold. If you don't, the void will kill you. Do you know where in Eden Town the void shall lead us? The trick is to focus on your happiest memories and let them take you there. At least that's how it's always worked for me. We'll try. And when at last you succeed, I too shall return to New Eden Town. I shall see you there. Dobře. With that, we'll take our leave. Bring peace to this troubled land and your troubled hearts, my friends. I know it's not easy to hear, especially when it's me saying it. On the contrary. Thank you, Seeker. We'll do our best. No tak dobře. Překročte prázdnotu. Což znamená, že... Co je tohleto? What's that? That is not your concern. Jo, tak sorry, jenom jsem se zeptal. Ježišmarja, to je kousavá. I was a different person then. Ty knížečky. Hele, to teda znamená, že v příští epizodce půjdeme prázdnotou a půjdeme konečně do Nového Edenu. Nicméně, já to tady pro dnešek zapíchnu. Pokud se vám epizoda líbila, budu moc rád, pokud nahodíte like, případně odběr, jestli ještě nemáte. A my se uvidíme u pokračování. Takže jo, díky moc a čus.